Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 6, prázdný čtverec, pokračujeme druhým cvičením, které otevírám a vy, ano, si chcete přečíst zadání. Chviličku počkám, abyste si ho mohli přečíst. Přečetli jste. Napiš a vybarvi sloupce psát. Co mám psát? Já si tady zvětším tenhle ten obrázek, kde se to vysvětluje. Takže Matýsek má tušku a chce psát, nebo tady napsal tu čtyřku. Proč ji napsal jsem? Je to v červeném rámečku a tady je červený sloupec, který je vymbarvený červeně. Takže tady jsou čtyři červené krychličky, tak jsem napsal čtyřku. Aha, tak teď tomu rozumím s tím psaním. Takže beru si tušku. Červený rámeček, červený sloupeček, 1, 2, 3, 4, ano, opisují desku, no, moc se mi nepovedla. Modrý rámeček, modrý sloupeček, 1, 2, 3, 4, 5, je zde 5 krychliček, pozor, tohle není krychliček, to je jenom vrch, to není samostatná, krychlička je takhle celá. Takže, co jsem to spočítal, 1, 2, 3, 4, 5, tak, ta pětka lepší. Tak, krček, bříško, čepička, dobrý. Tak, zelený rámeček, zelený sloupeček, 1, 2, tři, tři krychličky, píši číslo 3. Tak, a jak máme pokračovat s tím vybarvováním? Jo, tady vybarvil i nevybarvený sloupeček, kde je jedna a sem se chystá psát číslo. Tak jo, takže já si vybarvím sloupečky, takže tady to nevím už žlutě, ale červeně a označím si červený rámeček. Teďka, kdybych si vzal modrou, tak by byly dvě modré vedle sebe a to by se mně nelíbilo. Vezmu tu žlutou tady. Jedna, dva. Tak i ten vršek. Takže budu potřebovat žlutý rámeček. No a teď si vezmu tu modrou. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. A tam, tam dám potom šestku. A šest. Či, modrý rámeček. Tak, teď jsem udělal a teď si beru tu tušku, takže ještě jeden červený rámeček a tady máme sloupeček jenom jedné krychlé, takže píšu jedničku, žlutý tady dvě, výborně, a tady jsem spočítal, že jich je těch šest. Tak, podívám se na řešení, tak, počet souhlasí, počkat i tady, no, jenom tady si vybrali jiné barvičky než já. No takže až se do toho teďka pustíte vy, tak i vy si můžete vybrat pro své vybarvování sloupečku zase jiné barvy.